Tak jako v Kopřivnici i ve Štramberku se 29. května otevřely brány kostela. Zatímco u nás se končilo ve 22 hodin, štramberský kostel byl otevřen až do půlnoci. Noc kostelu byla ve vedlejším městě navíc i přínosem pro veřejnou sbírku na opravu zvonů. V pátek bylo těžké rozhodnout se, který kostel navštívit, protože bylo otevřeno mnoho zajímavých chrámů v širokém okolí, i v Příboři či na Hukvaldech, a všechny připravili doprovodný program. Do kostela svatého Jana Nepomuckého ve Štramberku na náměstí se v pátek vypravilo přes 220 lidí. Na začátku vystoupila dětská schola s pásmem o blahoslavené kyjaře Luce Badano. Poté následovalo povídání o historii kostela místního rodáka Josefa Hrčka a koncert lubinského varhaníka Jiřího Sedoníka. Zlatým hřebem večera bylo divadelní představení Pilátova žena v podání Štramberského spolku divadla Podvěží. A program stále ještě nekončil. Následoval violončelový koncert Tomáše Sochy. Život farnosti dokumentovala fotoprezentace Dominika Davida. V průběhu celého večera mohli návštěvníci v boční kapli zapálit svíčku a napsat své prosby či díky. Největší zájem byl o prohlídku běžně nepřístupné věže. Návštěvníci také podpořili veřejnou sbírku na opravu kostela. Farní kostel z roku 1722 je zapsán na seznamu národních kulturních památek České republiky. Při bližším prozkoumání bylo zjištěno, že dochází k rozpadu dřevěných oltářů. Je potřeba opravit střechu i zvony, protože otřesy při vyzvánění narušují statiku věže. Na jeho rekonstrukci bude potřeba téměř 13 milionů korun. I přes pesimistické odhady na téma letní sezóna na Štramberské trubě bude nakonec vstup do věže povolen. Město se rozhodlo vybudovat bezpečný průchod okolo Jarunkovy útulny, která je v rekonstrukci. Otevře i turistická chata doktora Hrstky, kterou získala do nájmu Monika Sikorová. Nadcházející sezóna bude pro trubu netradiční a narychlo připravená. Při zahájení rekonstrukce Jarunkovy útulny město předpokládalo uzavření věže po celou dobu opravy. Nyní, když přestavba pokročila kupředu a větší část je již hotova, radní Štramberka potvrdili, že stavební práce budou ukončeny 30. června a po dobu prázdnin bude truba přístupná turistům. Původní nájemce Valašské království ještě formou petice v závěru května protestoval proti postupu radnice. I přesto zůstal postoj vedení města zamítavý. Tomáš Harabiš dle dohody k 1. červnu předal prostory pronajaté zpět městu. S tím, že nevyjasněné majetkové záležitosti, které byly způsobeny špatnou komunikací, ještě budou dořešeny, tak, aby se žádná ze zúčastněných stran necítila poškozena, uvedl starosta. Valašské království předalo areál, předalo i Hrskovu chatu k 1.6. To znamená, že teď je celý areál už ve správě města, s tím, že my jsme chatu doktora Hrstky pronajali nájemci, který bude provozovat do konce roku, bude zajišťovat ty restaurační služby. Co se týče té horní části toho areálu, znamená věže truba, tam rekonstrukce pokračuje podle plánu, s tím, že na letní prázdniny školní bude vlastně vytvořen takový průchod do věže a budeme moci pouštět návštěvníky. Stavební práce v Jaroňkově útulně budou pokračovat od 1. září rekonstrukcí podlah. Provoz věže o prázdninách bude zajišťovat město svým vlastním pracovníkem. Výtěžek z provozu poputuje do městské kasy. Budoucnost areálu ale zatím rozhodnuta není, stále neexistuje celkové řešení dalšího provozu.